uvidíme mimořádného zpromocněného vyslance strašlivého Sizyfa. Slovutní laureáti a jejich faninky, vzácní hosté, příznivci i odpůrci kritického skeptického myšlení, dámy a pánové, v zastoupení strašného Sisyfa předstupuji před touto tradiční slavnostní shromáždění již po 21. V době, kdy jsme s udělováním balvanů začínali, jsme se setkávali s velkou kritikou novinářské obce, že chceme kádrovat, bráníme alternativním přístupům ke zkoumání světa, že nemáme daleko k inkvizici a upalování, ale i k marxismu-leninismu, což je docela zajímavé už proto, že inkvizice a marxismus jsou navzájem v dialektickém protikladu. Někteří odvážnější novináři narazili na tehdy docela pokročilý věk členů bludného komitétu a klasifikovali nás jako zapšklé prostatiky. Od té doby uplynulo již ve Vltavě hodně vody. Všichni jsme o dvě dekády starší, ale mnohé se na naší veřejné scéně změnilo. Vzdělanější část novinářů naši snahu o odhalování zavádějících a dokonce naprosto lživých informací akceptuje. Bulvární plátky a internetoví anonymé nám spívají často nevybíravými nadávkami, stejně jako dříve. Z tématu falešných a umyslně lživých zpráv se stal mohutný biznis, podporovaný reklamou, ale i politickými zájmy, viz obrovský nárůst falešných zpráv týkajících se politických záležitostí a zejména volebních kampaní, kde tyto fauly nikdo netrestá podle zásady, že kde není žalobce, není ani soudce. Klub Sisyfos se primárně nezabývá politickými přešlapy ani náboženským učením, pokud se ovšem v některých případech vlastní vinou nedostávají do rozporu s vědeckými poznatky. Zatímco kdysi jsme se soustředovali na klasické nesmysly, jako je astrologie nebo ufologie, po mnohých zkušenostech s podvodnými přístroji na vyslušování zdiva, vysílání pozitivní energie a podpoře myšlenkám, že opalování bez ochranného krému je zdravě podobné, jako dlouhodobé pozorování slunce bez ochrany slunečními brýlemi, že vám zvýší imunitu, se těžiště laureátů přesunulo na podivné pseudolékařské praktiky, jako je homeopatie, urinoterapie a univerzální testování chorob za těžké peníze, které důvěřiví lidé dávají šarlatánům místo preventivních prohlídek u profesionálních lékařů. Přitom za těch posledních 20 let medicína udělala obrovský pokrok v diagnostice i léčení chorob, což se projevuje dramatickým prodloužením dožití žen i mužů. Je zcela nepochopitelné, když šarlatáni doporučují hlouposti při léčení cukrovky nebo odmítají očkování. Zakladatelé principu očkování Edward Jenner a Louis Pasteur by se museli obracet v hrobě, kde by mohli sledovat, že pomatení lékaři dokáží proti očkování brojit.
První tříkláhlové zasedání našeho komitétu se uskutečnilo na obvykle utajeném místě po projití elektronickou bránou, kde byl každý člen komitétu požádán Cortanou, aby jim nahlas pošeptal číslo své levé boty. Bohužel jsou i takoví členové komitétu, kteří číslo své levé boty neznají, takže zůstali v rozbředlém tříkrálovém sněhu doslova na suchu. Zdravé jádro komitétu však Cortana vzpustila dovnitř. I tentokrát se za celý loňský rok sešlo téměř 70 návrhů, takže vybrat mezi nimi vítěze dalo fušku. Ještě štěstí, že fušky nepodléhají elektronické evidenci tržeb. Styl našeho výběru laureátů se postupně mění. Někteří z předešlých vítězů už zmizeli v propadliště zmatených dějin, jiní naopak dále sílí a nesporně jim pomáhá, že jsou nositeli našich bludných ocenění. Během letošního prvního zasedání bludného komitétu jsme se však zaměřili na nové objevy na naší bludné scéně, jak v zápětí budete moci sami ocenit. Když jsem se probíral nejstaršími ročníky naší bludné scény, nemohl jsem si nevšimnout úpadku kdysi velmi populární pavědy astrologie. V loňské sestavě návrhů sice byl nominován údajně současně nejvýznačnější český astrolog, který se honosí inženýrským titulem. Ten loni publikoval článek Rok 2018 ve světle hvězd Česko a svět. V něm na základě novoročního horoskopu pro 20. březen 2018 sdělil naší i světové veřejnosti, že v loňském roce budou mít navrch konzervativně smýšlející a pragmatické vrstvy obyvatelstva nad liberálními volnomyšlenkářskými proudy ve společnosti. Nebýt jeho horoskopu, tak jistě uznáte, že by nás skeptiky tak nepravděpodobné tvrzení ani ve snu nenapadlo. Podle našeho astrologa začal totiž nový rok 20. března v 17 hodin 15 minut středoevropského času a toto odvážné tvrzení zajisté přispělo k přesnosti jeho předpovědi. Navíc astrolog svými výpočty zjistil, že mezi jednotlivci i státy budou vzniklé problémy řešeny rázně. Mohou přitom padat ostrá slova a řinčet zbraně. Bude se též pravděpodobně dosti válčit, snad pouze lokálně. Zlatá slova. Na Zemi též nastane minimálně jedno velké zemětřesení, či opravdu silný výbuch sopky s velkými škodami na majetku a životech. Astrolog však nebyl dost jednoznačný, protože tyto události prý mohou nastat buď na severu Jižní Ameriky, nebo na jihu Střední Ameriky, po případě v jihovýchodní Asii. Jistě však bylo moudré od jeho příznivců, že pro jistotu do žádné z těchto tří oblastí minulý rok nejezdili. V případě, že v dotčených oblastech bydlí, tak naopak včas odjeli do jiných částí zeměkoule. Astrologická předpověď také obsahuje medicínskou zmínku. V uplynulém roce měli mít lékaři napilno, při léčbě popálenin, dále zubaři, oční lékaři a ortopédi specializující se na kolenní klouby. Další překvapivá trefa do černého. Ještě specifičtější jsou inženýrovy předpovědi pro Česko. Mezi 15. a 24. lednem a 11. a 16. únorem měl stoupat počet karambolů na cestách i sjezdovkách. Ani v uplynulém roce nás neměli zaplavovat davy migrantů. Češi naopak měli lákat kvalifikované cizince k nám. Nejspíš na prestižní práci u pásů a úklid. Díky polhám Jupiteru by Česko mělo mít úspěchy v ekonomii a na umělecké scéně. Negativem podle názoru astrologa bude zužující se rozhled populace, kterou budou vládnoucí vrstvy ještě více dotrčovat konzumní kulturou, plytkou filozofií a povrchním duchovnem. Jistě jste si spolu se mnou odškrtávali jednotlivé úspěchy předpovědi. To by nikdo z nás nedokázal, i kdyby nám trhal jazyk z úst.
Přesto astrolog u našeho komitétu při prvním vyhrazovacím kole propadl. Nikde totiž natvrdo nenapsá, že něco bude či nebude. Vždycky si v mlhavosti svých výroků ponechal možnost vycouvat ze slepé uličky. Jak pak asi musí vypadat ostatní čeští astrologové, když ani primus inter pares se nedostal do druhého kola? Takové předpovědi vlastně nejsou ani špatně. V závěru lednového zasedání za plotem tajné základny Area 51 v Novém Mexiku, nedbavše přilétajících UFO, jsme si rozdělili domácí úkoly pro druhé kolo, jež se uskutečnilo 3. února v pozdních nočních hodinách v odstavené kabině lanovky na Sněžku. Toto místo porady jsme zvolili úmyslně, aby se s ohledem na nízkou teplotu v kabině členové komitétu příliš nevykecávali. V loňském roce pracoval bludný komitét ve složení Martin Bloch, Jiří Grigar, Olga Kracíková, Leoš Kiša, Aneta Pěržinová, Vladimír Přibyl, Lenka Přibylová, Jelena Příplatová, Vítězslav Škorpík, Jaromír Šrámek a Čeněk Zlatník. Všem jeho členům děkuji za aktivní účast při výběru špičkových laureátů i za účast na schvalovacím vručení, které bylo tentokrát opět jednomyslné. Podobně děkuji všem, kdo se nejrůznějším způsobem podíleli na přípravě, organizaci a programu dnešního večera. Nemohu zapomenout ani na všechny příznivce, ba i nepříznivce našeho klubu, kteří v průběhu celého roku dodávali do naší databáze výživné nominace. V neposlední řadě děkuji děkanovi Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, profesoru Janu Kratochvílovi za laskavé poskytnutí matematické posluchárny pro letošní bludnou slavnost. Dříve než přistoupíme k aktu udílení bludných balvanů, tak jenom pro ty z vás, kdo jste tady poprvé, tak zopakuji, že pokud si jednotliví lauráti, které jsme oslovili osobními dopisy asi 2 týdny před dnešní slavností, tak mají právo na ti, kteří jsou přítomní, po vyslechnutí laudácia na 5minutový děkovný projev. Takže, Český klub skeptiků Sisyfos uděluje Kataríně Archandělu Urielu Kuňové bronzový bludný balvan Sisyfa za rok 2018 v kategorii jednotlivců za používání alternativních technik vyšetřování a trestání těžkých zločinů. Laudácio přednese paní inženýrka Lenka Přibylová. Já, když jsem se zabývala tímto laudáciem, tak jsem tak nějak mimoděk zavzpomínala, jak to udělování těch bludných balvanů bývalo zábavné. Vzpomněla jsem si na své snad úplně první laudácio, které jsem psala pro Ericha von Denikena, pak na různé šiřitele diamantové vody, pyramidology a podobně. A že už člověk, když psal to laudácio, tak se vlastně docela dobře pobavil, zasmál a užil si legraci. A tak nějak, jak plyne čas, tak se to zhoršuje. Už to není taková legrace a k tomu humoru už se občas opravdu nelze uchýlit. A to je přesně případ paní Kataríny Kuňové. Lidé jsou různí. Někteří jsou lhostejní, ti nic nevědí a jim to jedno. Pak jsou lidé zvídaví, ti se zajímají, chtějí vědět, studují a bádají. No a pak jsou lidé osvícení a ti prostě vědí. Paní Kuňová, jedna ze zakladatelek gnostické sekty Avena, léčitelka a koučka osobního rozvoje, patří mezi ty osvícené.
Tato šíře oborů jí dává proniknout nejen do velkých pravd o původu světa a o správném a nesprávném ve vyšším poznání, přístupném jen zasvěceným, ale i do malých pravd. Možná v tom hraje roli i maják Ptyč, obrovské betonové monstrum, které sekta rozestavila z peněz jedné z následovnic a které je v současné době částečně v demolici a částečně v přestavbě. Laurátka je patrně osvěcována i dalšími informacemi, které jsou z hlediska věčnosti fádní a nevýznamné, ale v životě jednotlivce mohou být zásadní. Tím je její praxe koučky a léčitelky mimořádně efektivní. Bohužel pro naši laurátku orgány činné v trestním řízení nemají pro její jasnovidnost žádné velké pochopení. Dokonce to zašlo tak daleko, že když sama dodala policii pachatele závažného trestného činu, o kterém policie vůbec nevěděla, byla nakonec na podzim loňského roku sama odsouzená k podmíněnému trestu. O co šlo? A tady se právě dostáváme k těm osudům jednotlivců. Laurátka byla osvícena přesvědčením, že syn jejího známého sexuálně zneužívá svou mladší sestru. Jako jasnovidka nabyla zřejmě absolutní jistoty. Jako správné eterické bytosti se jí asi hnusí násilí, kterého by se na pachateli takového činu dopouštěli policisté, soudci a nakonec i spoluvězni. A nabídla mu tedy možnost odčinění viny. Poslušnou službou a pokání pod bedlivým dozorem důvěryhodné osoby. Překvapivě paní Kataríny Kuňové. V tomto duchu už předem zpracovala otce toho nešťastníka, takže ten se k nátlaku na syna dost drsným způsobem přidal. Chlapec navzdory velmi plastickému líčení své budoucnosti se Kuňové nepřiznal, ani se nestal její hračkou, jak měla v plánu. Do případu se nakonec vložila policie, vyšetřování sexuální zneužívání nepotvrdilo, a na lavici obžalovaných se ocitla sama Kuňová. Právní kvalifikace jejího činu byla vydírání. Je pravděpodobné, že chlapec, který se nechtěl stát na základě křivého obvinění její hříčkou, byl tím vším vážně psychicky zraněn, poznamenán a celý ten případ by se měl stát mementem. Aby nebyly zásluhy Kataríny Kuňové na poli alternativních forenzních věd a ezoterické penologie zapomenuty, udělejme jí bludný banvaran bronzový, bronzové barvy v kategorii jednotlivců za rok 2018 za používání alternativních technik vyšetřování a trestání těžkých zločinů. Děkuji. Děkuji paní inženýrce Přibylové za přednesení laudácia a je otázka, je zde přítomna paní Katarína Archanděl Uriel Kuňová? Nevypadá to. Deponovat bludný balvan pro příští. Nyní přicházíme k bronzovému bludnému balvanu Sisyfa v kategorii družstev. Tento bludný balvan získává redakce časopisu Nová Regena za pravidelnou dodávku nepravd, pseudověd a mýtů. Laudáci ho přednese paní magistra Jelena Příplatová. Ženy, když jste si naposled pohovořili se svou dělohou? Nikdy? Velká chyba. Pamatujte, že ačkoliv jsou myomy menší 2 cm, snadno léčitelné pomocí bylinných směsí, akupunktury a diet, blokaci jaterní či je rozhodně lépe předcházet. Pozor si dejte zejména na veganskou roztravu a hybaj za kamna. Prohřát a aktivovat dělohu a přitom nasušit pár křížal. Nezbláznili jsme se. Pouze parafrázujeme jeden z článků z časopisu Nová Regena, nad nímž naše zatvrzelá bludnokamená srdce poněkud pookřála.
Zjistili jsme totiž, že jsme v našem genderově vyváženém kolektivu díky důkladnému nastudování všech čísel minulých ročníků dokonale chráněni před děložními myomy. Rozhovor s dámskou rozmnožovací soustavou jsme totiž při studiu vedli pravidelně. Četli jste to? Kořeny aflatoxinu prej prodůstají celou potravinou. Ptáte se, jaké je asi vzdělání autorů podobných textů. Asi vás nepřekvapí, že přírodovědně a lékařsky vzdělaní lidé zde publikují poskrovnu. Autoři se často honosí tituly magistra umění, aktivní matka, dlouholetý senzibil, badatel v hlubinách duše, či dokonce praktický mystik moderní doby. A ani články Margit Slimákové, která se dlouho nosila k doktorátem z podvodné Clayton College of Natural Health, tak nijak nevypočují z průměru. Mnohem smutnější je ovšem občasný výskyt lékařů. Cituju. Angína je blokáda v oblasti páté čakry, což znamená, že jde o nějaký problém, který ten člověk chce vyjádřit slovně, ale když už to dostoupá do hrdla, řekne si, že to není vhodné něco takového říct. Emoce se zablokuje a trvá-li to dlouho a opakovaně, může to odnést títná žláza, hlasivky, opakované angíny, krční páteř. Další úhel z pohledu čínské medicíny je například ten, že krční mandle podle čínské medicíny patří pod ledviny a ledviny jsou strachy, obavy, deprese a partnerské vztahy. Konec citace. Tak hovoří ze stránek časopisu Sisyfu dávno dobře známý šarlatán MUDr. Miroslav Pekárek. Doktorka Zdislava Majeráková, která dle svých vlastních slov získala teoretické i praktické zkušenosti z oborů bakteriologie, virologie, parazitologie, mykologie, klinické biochemie, imunochemie, imunologie a hematologie, se zase nezdráhá propagovat převratný měřící a harmonizační přístroj vynalezený biologem a kvantovým fyzikem Siegfriedem Kjontkem. Naštěstí, jak se dozvídáme, není k využití přístrojů lékařské vzdělání potřeba. Opět cituji. Poměření vygeneruje přístroj Global Diagnostics základní harmonizační program podle naměřeného energetického vzorce, který lze použít pro harmonizaci bez jakýchkoliv znalostí. Konec citace. Bludný komitec snad jenom dodává, že znalosti jsou v tomto případě možná dokonce na škodu. Titul MUDr. Je, ale zdá se, naštěstí nezaručuje. Ironii na chvíli stranou, místo kamenování bylo by možná na místě redakci Nové Regeny upřímně pogratulovat, a to k nejdetalnějšímu zmapování pseudověd a alternativních přístupů od do pana doktora Hešta. Kundalíny, plazmové generátory, ale pozor, jenom tyhle redakci milé, konkurence zaručeně podvádí. Ozonová terapie, molekulární vodík, koloidní stříbro, oxid chloričitý, tady jenom dodáváme, že tohle to samozřejmě chápem, látky a sloučeniny s více jak dvěma různými prvky jsou nutně podezřelé. Astrologie i zhoubný elektrosmog vše má v časopise své místo. Žel, ačkoliv fráze otištěné texty a inzeráty nevyjadřují nutně názor redakce, naznačuje, že by snad redakce mohla vědecké a medicínské úlety pouze shromažďovat a nikoliv jim věřit, úvodní slova šéfredaktorky i články podepsané přímo redakcí ukazují, že otištěné texty a inzeráty vyjadřují názor redakce možná nikoliv nutně, ale za to poměrně přesně. Právě proto udělujeme redakci Nové Regeny bronzový bludný balvan v kategorii družstev za rok 2018 za pravidelnou dávku nepravd, pseudověd a mýtů a doufáme, že se jej na poličku umístí v souladu se zásadami Feng Shui. Přeci jenom bychom jim neradi v redakci vytvořili nějakou tu geopatogenní zónu. Děkuji, paní magistře, za přenesení laudácia a chci se zeptat, zdali je tady zástupce redakce Regeny, Nové Regeny. Že by nepřišli? Už to tak vypadá, deponujeme. A dostáváme se do kategorie stříbrných bludných balvanů. Stříbrný bludný balvan Sisyfa za rok 2018 uděluje Český klub skeptiků Michalu Haškovi. Za revoluční propojení onkologie, psychologie,
imunologie, spinologie a cest na Bali. Laudáci ho přednesl pan doktor Jaromír Šrámek. Cestovní agentura Shark Cancer Tours pod vedením uznávaného českého onkologa, psychologa, imunologa a spinologa zažívá neuvěřitelný boom. Lze říci, že její výhradní majitel Michal Hašek je vpravdě renesanční osobnost. Asi jako svého času Leonardo da Vinci, Járada Zimmermann nebo předrevolučně dlaňově přítlakový energetický léčitel Mojmír Huhu Koťátko, celosvětově známý především na Klatovsku. Hašek předběhl svou dobu o několik staletí, což bohužel v současném světě, jemuž vládnou proradní, skorumpovaní vědci a zarytí skeptici, vyvolává bouři nevole ve sklenici vody molekulově orientované k severu. Dnešní ocenění je tak názornou ukázkou, jak zpátečníci dokáží zastavit v rozpuku genialitu výjimečného jedince. Hamba jim. Vlastně nám. Několik kilometrů východně od ostrova Java leží rozlohou nepatrný ostrůvek, jež se stal přechodným bydlištěm spinologa a psychodogmatika Michala Haška, poněvadž do Brna, kde se také občas vyskytuje, se dnes člověk po dálnici tak snadno nedostane. Tituly před a za jménem záměrně vynecháváme. Z části proto, že žádné nemá, ale především proto, že jde o velmi skromného až asketického muže, jemuž leží na mysli pouze blaho klientů. Jeho úspěšné detoxikační a dietní postupy už dokázaly zabránit vyloženě nezdravé obezitě desítek peněženek a bankovních účtů. Shrňme si v krátkosti jeho nespochybnitelné úspěchy. V úvodu bylo zmíněno, že je čelným představitelem tzv. Spinologie. Je možné, že o podobném vědeckém oboru slyšíte poprvé, což je ovšem vaše obrovská chyba a také neznalost vyhledávače Google a Orgonetu. Protože pochopením jedinečné metody, jak pouhým máváním rukama zbavit se obezity, rakoviny a plešatosti, si můžete ušetřit spoustu času, který byste strávili neplodně v čekárnách praktických lékařů. Ti jsou indoktrinováni s profanovaným farmaceutickým průmyslem a o lidském těle a jeho biologických mechanismech vědí absolutní prd. Na lékařských fakultách se totiž učí pouze kroucení hlavou, které zvládne i nedopuk a mamlas, což mnohé vysvětluje. U spinování jsme ovšem narazili na hranice kvantové fyziky, kterou kromě oceněného prakticky nikdo neovládá, takže vás nebudeme nudit podrobnostmi. Snad jenom zmíníme, že uvedenou technikou lze donutit nejen vodu, ale dokonce i džus, šampaňské nebo whisky, aby se její severně orientované molekuly způsobně otočily směrem na jih. Tím získá léčivé účinky a stačí už jenom nápoj do dna vypít. Pozor, protřepat ale nemíchat. Základním objevným principem, na kterém stojí Haškova v pořadí druhá neuvěřitelně pokročilá metoda, je teze, že lidské tělo je plné, a teď cituji, sajrejtu a bordelu. Ten samozřejmě musí pryč. Stejně jako černá skladka nedaleko malé obce Jedovnice v okrese Blansko. Ostatně o všudy přítomných jedech krásně psala vědkyně Strunecká ve svých odborných statích. A co uděláme s jedy a odpadem? Uklidíme ho. Zatímco likvidace jedovnického ilegálního smetiště vyžadovala těžkou techniku zapůjčenou nadnárodní společností se sloganem Pořádek dělá přátele, vám postačí pouze máchat rukama nad sklenicí. O pár minut později jste zase v naprostém cajku. Vše odejde konečníkem. Když tedy budete mít kliku, protože lidské tělo má otvoru po vícero. Zmizí také nemoci, které jste nikdy neměli. Ba co víc, ztratí se dokonce i ty, které zatím nebyly objeveny. Těmi jsou například mikromegalománie nebo kokonóza infiltratis. Podobným způsobem zachránil Hašek svou matku, kterou výhradně vlastními silami a bez kroucení hlavou vyléčil z malobuněčného karcinomu plic. V přímém přenosu jste tak mohli sledovat, jak léčba zabírá, jak se postarší dáma zotavuje a užívá si nově zavité zdraví. A vůbec je celá v pohodě. Ještě v hospicu na smrtelné posteli prý prohlásila, jak je na svého syna pyšná, že ji dovedl až sem. Ale neexistují hodnověrní svědci, protože nebyli na Bali. Je také ukazovanou pravdou, že Haškem popularizovaný vědní obor zvaný psychodogmatika zažívá nebývalý rozkvět. Jeho výchozí konstantou je tvrzení, že za každou nemoc si může člověk sám,
což lze zpochybnit jen těžko. Stejně jako základní odpověď na otázku života, vesmíru a vůbec. V podání pana Haška je to ovšem číslo 21, což je dvakrát méně, než praví příručka. Ale kdo jsme my, abychom to zpochybňovali? Za pouhých 21 dní a necelých 60 tisíc korun českých dokáže vyléčit cokoliv z vás napadne. Dokonce i to, co by vás nenapadlo. To je frajer. Protože jsme často obviňováni z toho, že jen kritizujeme a nepřicházíme s ničím pozitivním, doplňujeme ocenění stříbrným bludným balvanem v kategorii jednotlivců za revoluční propojení onkologie, psychologie, imunologie, spinologie a cest na Bali i návrhem na reklamní slogan. Zveme vás dnes na Bali, abychom vám nalhali, jak jsme skvělí léčitelé, co uzdravují duše celé. Jen ta vaše peněženka, zdá se tlustá, málo tenká. Nevěříte vy nám ovšem celé, tak běžte pryč. Kam? Děkuji panu doktoru Šramkovi za vynikající laudácio, které je velice věcné. A chci se zeptat, zda je přítomen pan Michal Hašek. Stříbrný. Tři, dva, jedna, do depa. Tak jsme stále mezi stříbrnými balvany a protože pan doktor Šrámek se osvědčil, tak také bude přednášet laudácio za stříbrný balvan v kategorii družstev, které Český klub skeptiků Sisyfos uděluje České asociaci veterinárních lékařů malých zvířat v kategorii družstev za podporování odborné úrovně veterinárních lékařů v homeopatii jakožto alternativní metodě. Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat v roce 2018 na svých oficiálních webových stránkách propagovala v pořadí první výroční konferenci veterinární homeopatie, kterou 24. listopadu pořádala Rada pro podporu veterinární homeopatie, zapsaná společnost, na mléčné farmě FADOM, společnost s rušeným omezením, v Dolním městě. Na místo se sjeli přední veterinární homeopaté z celé České republiky, jakými jsou například Pavol Čech, Michal Jiříčka, Markéta Londinová, Leona Nepejchalová, Josef Prášek, Ivana Prášková a Jiří Zábojník. Jedním z cílů Rady pro podporu veterinární homeopatie je uvádění údajně účelové argumentace až dezinformace cílené proti homeopatii v České republice i ve světě na pravou míru. A to nejen na veřejnosti, ale i před úředními autoritami. Zdá se, že tento cíl se daří plnit, protože odborná společnost, jakou je Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat, činnost této organizace bezesporu podpořila. Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat byla založena v roce 1993, je členem Světové asociace veterinárních lékařů malých zvířat a Federace evropských asociací veterinárních lékařů malých zvířat a úzce spolupracuje s obdobnými organizacemi v okolních zemích, s Komorou veterinárních lékařů a se Státní veterinární správou České republiky. Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat na svém webu jasně uvádí, že organizuje semináře a konference s účastí předních domácích i zahraničních specialistů, usnadňuje komunikaci se zahraničními kolegy a společnostmi a i přístup k odborné literatuře. Dále uvádí, že podporuje publikační činnost svých členů a v neposlední řadě i informovanost laické veřejnosti o novinkách ve veterinární medicíně. Českou asociaci veterinárních lékařů malých zvířat tak lze považovat za odbornou společnost, která by měla klást důraz na odbornou kvalitu prezentovaných akcí. Avšak propagace první výroční konference veterinární homeopatie nepatří ani mezi zvyšování odborné úrovně členů, ani k novinkám ve veterinární medicíně. Zároveň propagace této alternativní konference na první pohled vyvolává dojem, že jedním z organizátorů je odborná společnost, což této konferenci dodává věrohodnost. Vzhledem k tomu, že Česká asociace veterinárních lékařů malých zvířat uvádí, že v současné době připravuje podmínky pro vznik certifikovaných veterinárních praxí pro malá zvířata v České republice,
Se oprávněně obáváme, aby se homeopatie jako prokazatelně klinicky neúčinná metoda nestala jednou z uznávaných metod a nevzniklo tak nějaké certifikované homeopatické veterinární pracoviště. To by vyvolalo řadu skutečně odborných otázek, například na téma, zda na obsluhu homeopatického rentgenu musí veterinář podstupovat odborná školení, nebo jaké dávkování použít v případě podání homeopatického inzulínu či homeopatické vakcíny. Naštěstí jsou alternativně zaměření veterinární lékaři zapojující se do celoživotního vzdělávání a účastníci se první výroční konference veterinární homeopatie odměněni tím nejvhodnějším způsobem, který musel veterinární homeopatie jistě potěšit. Jejich účast totiž byla vzdělávací komisí Komory veterinárních lékařů ohodnocena přímo homeopatickými 0 kredity. Tyto kredity si jistě do svého celoživotního vzdělávání sami rádi homeopaticky doředí. Komora veterinárních lékařů České republiky totiž vyvíjí zdravou aktivitu a momentálně aktualizuje vzdělávací řád s uvedením, že autorizaci budou moci veterinární lékaře získat pouze v oboru založeném na vědeckém poznání a na ověřených důkazech. Tento chvályhodný přístup Komory veterinárních lékařů kontrastuje s přinejmenším laxním přístupem České asociace veterinárních lékařů malých zvířat. Přestože jsme letos museli Českou asociaci veterinárních lékařů malých zvířat za propagaci homeopatické konference ohodnotit stříbrným bludným balvanem v kategorii družstev, pevně věříme, že šlo o první a zároveň poslední konferenci tohoto druhu, která ještě nebyla dostatečně homeopaticky potencována. Děkuji za další krásné laudácio, ale mám jeden dotaz, který by bylo možná dobré vysvětlit publiku. Jak velká mohou být malá zvířata největší? Popravdě řečeno, na to jsou tu jiní odborníci a já si taky myslím, že ta hranice je neostrá, protože dovedu si představit velkého psa, který bude větší než malé tele. A tady se pak otvírá prostor pro skutečně kompetenční spor, jestli tohoto psa má léčit veterinář zaměřený na malá zvířata anebo veterinář zaměřený na velká zvířata. Ale... humánní lékař. Ale ne. Na toto téma v humánní medicíně padá spousta vtipů, které se nesmí říkat nahlas, protože lékař, který by přiznal, že jeho pacient může být také třeba prasátko, tak by mohl být jenom patologem. Tak jo. Takže to důležité je, že Česká asociace veterinárních lékařů dostala malých zvířat, dostala stříbrný bludný balvan, takže se chci zeptat, jelíte zde zástupce této asociace, který by si bludný balvan vyzvedl stříbrný pro družstva. Podívejte se na to. Tak malý zájem. No, nebudeme to natahovat do DEPA. Takže podívejte se, jak rychle jsme se dostali do finále, protože teď už přijdou zlaté bludné balvany a ty jsou jenom dva. Že? Takže nejprve zase v kategorii jednotlivců. Český klub skeptiků uděluje doktorovi Janu Šulovi zlatý bludný balvan Sisyfa v kategorii jednotlivců za propagaci myšlenky, že by akademické tituly měly být dědičné. To ještě není všechno. A za poznání významu zmrzliny pro laboratorní medicínu. Dávrát si ho přednese paní doktorka veterinárních věd Aneta Peržinová. Vzpomínky na začátky kariéry nepřehlednutelných osobností našich dějin bývají někdy pikantní. Tak například budoucí český král Václav IV. Při své korunovaci roku 1363 způsobil velký rozruch tím, že pokálel oltář svatého Mořice. To je ale pochopitelné, vždyť mu tehdy byly jen 2 roky. Náš laureát vstoupil na pole alternativní medicíny v 90. letech 20. století s přípravkem údajně obnovujícím růst vlasů. Zní to trochu jako námět ze světa před válkou
velkou válkou, ale to je pochopitelné, vždyť měl tehdy sotva 10 let po promoci na lékařské fakultě. Tvrdá rána osudu, která našeho laureáta zbavila možnosti efektivně prodávat vlasové tonikum, ho nějak neskrušila. Opustil povrchní problémy, jako jsou vlasy, a pustil se do hlubších problémů, jakými jsou například autismus nebo roztroušená skleróza. Nedbaje toho, že získal pouze první atestaci v oboru ortopedie, prohlásil se za imunologa. Za účelem zvýšení své odbornosti se stal členem odborných společností zvučných jmen, například Oxford Institute of Immunology, vlastně se stal víc než jen řadovým členem. Stal se členem zakládajícím a nejspíš i členem jediným. Ještě jedna věc mu chyběla. Akademický titul, dokladující nejen medicínskou, ale i vědeckou erudici. A s tím si náš laureát poradil mimořádně kreativním způsobem. Místo nudné a rutinní cesty, tedy aspirantury, respektive doktorského studia, si uvědomil, že jeho otec, docent MUDr. Ladislav Šula, DRSC, a strýc, profesor MUDr. MVdr. Jan Šula, DRSC, s ním sdílejí příjmení a některé geny. Proč by s ním tedy nemohli sdílet i velký doktorát? A tak se náš laureát stal nejen doktorem medicíny, ale i doktorem věd. Řešení se neukázalo udržitelným, naše zkostnatělá a kreativitě nepřející vláda něco takového pokládala za přestupek a tak, aby předešel problémům, svůj zděděný doktorát raději odložil k vlasovému toniku. Čas kvapil dál a laureát nezahálal. Hitem 21. století se stala mezioborovost a mozek. Laureát, samozvaný imunolog, musel obsáhnout více oborů, nejlépe s mozkem. A tak objevil psychoneuroimunologii. Pravda, nebyl to objev původní. O oboru se hovořilo už v době, kdy náš laureát teprve nesměle odkládal prak a chápal se středoškolské učebnice biologie. Je to ale objev český a proto je na místě hrdost. Laureátů výzkum na tomto poli je podle jeho slov rozsáhlý a plodný, tak rozsáhlý a plodný, že nemá čas o tom publikovat do odborných časopisů. Nejspíš jen, aby získal prostředky na další bádání, nabízí své služby i nemocným. Služby jsou drahé, léčba může přijít na desítky i stovky tisíc korun. Léčba je to zřejmě ušitá na míru, protože vychází z výsledku vyšetření švýcarské instituce s honosným názvem Institute for Biomodulation Medicine. Pravda, když na udávanou adresu vyrazil Jiří Leština z České televize, nalezl jen mrazírnu. Klinika, na které prý náš laureát také pracuje, se zabývá především distribucí zmrzliny. Asi jen technická komplikace nebo krytí před vědeckou špionáží, protože na základě těchto výsledků připravuje vakcíny, které přinejmenším podle faktury obsahují látky, které nikdo s výjimkou doktora Šuly nezná. Náš laureát je nezmar. Kdokoliv jiný by po ostudě spojené s reportáží České televize a po následné sérii článků v Blesku uznal porážku. Ne náš laureát. Ten si změnil jméno na Jan Sula a pokračuje dál. V jedné věci se ale poučil. Laboratoř, se kterou se spolupracuje nyní, je bezpečně daleko a skutečně existuje. Madridská pobočka firmy Lifeland se skutečně zabývá měřením délky telomer. Jan Sula tak mohl na svém vysvětlujícím videu ukázat krabici s jejich logem, ve které prý je odběrová souprava jako hmatatelný důkaz, že s nimi spolupracuje. Bohužel takovou krabici si může v Madridu vyžádat každý, dokonce se může domlouvat v češtině. Aby jeho zásluhy nezůstaly neoceněny, udělujeme mu zlatý bludný balvan v kategorii jednotlivců za propagaci myšlenky, že by k akademické tituly měly být dědičné a za příspěvek poznání významu zmrzliny pro laboratorní medicínu. Děkuji za velmi výstižné
Laudácio, vidíte, že ti naši zlatí laureáti, to jsou teda už opravdu evropská ESA. Teď se musím zeptat, zda je přítomen pan doktor Jan Šula, případně Jan Sula. Nevypadá to. Nevypadá to. Zlato. Do depa. Asi se mu nelíbí. Tak a už končíme s dnešními předáváními bludných balvanů, protože ještě máme zlatý bludný balvan v kategorii družstev za rok 2018, který je udělen českým politikům, profesorce MUDr. Věře Adámkové, kandidátce věd, inženýru Andreji Babišovi, Daniele Bílé, Radkovi Kotenovi a Tomio Okamurovi. Za blábolení a šíření pitomostí v oblasti zdravotnictví a vědy. Laudácio přednese pan bakalář Leoš Kiša. Český politik to nemá lehké. Hrozí mu spousta nebezpečí. Útočí na něj mikrovlnné trouby či opičí mor. Naštěstí jsou tady homeopatika, za která může český politik pořádně zabojovat, protože co jiného si vzít na křivdu, než trochu toho cukru. Začněme ale s naším laudáciem hezky po pořádku od největšího světového epidemiologa Tomia Okamury. Protože oficiální autority zarytě mlčí, musí před nebezpečnými chorobami informovat národ svou autoritou sám. V říjnu loňského roku tak vydal varování, že v těchto dnech se ve státech Evropské unie objevily vzácné případy západonilské horečky a opičího moru. Napsal mimo jiné tento expert na plišáky a exotické choroby na svém Facebooku. Zvláště nebezpečný by pro naše občany mohl být onen opičí mor. Zní to pěkně exoticky, takže bacha na něj, lidi. To, že nemoc lékaři neznají a vyskytuje se pouze v dětské hře, není podstatné. Důležité je vyvolávat paniku a strach, takže sdílejte, než to smažou. A my si to můžeme jako důkaz místo slibů pustit. Vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. V těchto dnech se ve státech Evropské unie objevily vzácné případy západonilské horečky a opičího moru. Zemřeli 4 lidé, včetně jedné české ženy. Tyto případy mají bez jakékoliv pochybnosti souvislost s ilegální migrací. Hnutí SPD dlouhodobě upozorňuje, že s migrační politikou Evropské unie přímo souvisí obrovská zdravotní rizika pro populaci Evropy. Zdravotní rizika s dopředu těžko předvídatelným dopadem. Hnutí SPD jako jediná parlamentní síla jednoznačně odmítá migrační politiku Evropské unie. Co si o tom... Prostě epidemiolog. Expertem na sdílení informací ovšem není ve své straně pan Okamura sám. Před nebezpečnými mikrovlnkami nás zase varoval jeho kolega pan Radek Koten. A to už v roce 2016 slovy stroj, který nás pomalu zabíjí. Přestože od té doby svůj tehdejší majstrštyk, tento velký myslitel naší politické scény nepřekonal a v loňském roce o něm nebylo příliš slyšet, asi dostal zákaz mluvit, nemohli jsme ho v našem Dream Teamu pro letošní bludný balvan vynechat. Vynechat jsme nemohli ani poslankyni za hnutí ANO, paní profesorku MUDr. Věru Adámkovou CSC, která se na půdě sněmovny chlubila tím, že je certifikovaný homeopat. Kromě toho prohlásila: právě proto, že jsem certifikovaný homeopat, musím říci, že je naprosto špatně, kdyby se pustili tyto léky do prodeje, protože obsahují velmi závažné látky, byť tedy v malém ředění, které mohou lidské tělo poškodit. Paní poslankyně je možná certifikovaný homeopat, ale o homeopatii toho nejspíš moc netuší. Homeopatické preparáty v sobě neobsahují jedinou molekulu původní látky a proto mohou poškodit maximálně tak pacientovu peněženku. Pravidelně to ukazují skeptici po celém světě, kteří se homeopatiky vesele předávkovávají. Pokud paní profesorka bude chtít, rádi na příští předávkování vezmeme sebou a zbaštíme každou homeopatickou pilulku na předpis, kterou nám sežene. Vydáme jí na to i stvrzenku.
Účastnit by se této akce s paní profesorkou Adámkovou mohl i její nadřízený ve straně pan premiér Andrej Babiš. Jak se národu v březnu svěřil v pořadu Otázky Václava Moravce, bere dokonce homeopatika na křivdu. To se nám všem samozřejmě ulevilo, protože když se bude cítit naším balvanem ukřivděn, prostě si dá pár cukrových kuliček a bude hned všechno v pohodě. My si také jeho výstup můžeme pustit. Ty co, já jsem byl teďka u mojí homeopatičky, aby mi dala nějaké pirulky, a víte o tom, že existuje homeopatikum na křivdu? To jsem ani nevěděl. Tak vy teď křivdu. Homeopatika na křivdu. Ano. Protože já jsem nikdy nebyl agent STB. Nebyl jsem. A konečně už řekněte divákům vaše televize, udělejte jej pořad, co se tady stalo po revoluci. Jak dlouho trvalo otevření svazku STB? 14 let. A co se zatím stalo? 25 tisíc svazků bylo zničeno. Ano, ty praví STBáci tam už nejsou. Zůstali tam jenom ty, kteří byli šikanovaní, jako já. Ahoj, v tomhle videu budu mluvit... Ahoj lidi, kdyby náhodou homeopatika na křivdu neúčinkovala, mohl by si pan premiér pozvat na pomoc členku republikového výboru Pirátů paní Danielu Bílou, která sama užívá preparáty CDS a hledá i cesty, jak z jejich pomocí léčit roční dítě. Jako správná alternativní vyznavačka nevěří odborníkům, má přece svoji hlavu. Deníku N řekla, že užívání CDS a MMS určitě není nebezpečné a navíc je to vědecky dokázané. Tak určitě, paní Bílá, tak určitě. Zkrátka dobře. Pokud jste si mysleli, že čeští politici jsou lidé racionální a řídí se moderními ověřenými poznatky, tak na to raději zapomeňte. Vypláchněte se bazénovou dezinfekcí, dejte si homeopatika na křivdu a majzla na mikrovlnky. Takže protože to bylo družstvo, tak jsme to udělali tak, že jsme nasbírali zlaté nugety, které jsou pro ně připravené, aby to nemuseli kousat, ten jeden velký zlatý bludný balvan. Ale chci říci, že dva z nich se nám ozvali. Byla to právě zmíněna Daniela Bílá, která je z Karlových Varů, kde bydlí, a ta se omluvila, že nemůže převzít balvan dneska u nás, protože se to dozvěděla poměrně pozdě a nemohla si vzít ze zaměstnání volno. A potom to byl sekretariát pana inženýra Babiše, který mi volal, že nemůže dneska pan premiér přijít, protože už je zaneprázdněný jinými úkoly, ale navrhuje, abychom mu ten balvan přinesli na úřad vlády a tam mu ho slavnostně předali. Takže vidíte, že to má docela i kladný ohlas mezi našimi politiky. Takže tím je ukončena tato část dnešního setkání, ale já teďka předám slovo Anetce, paní doktorce, a ona převezme štafetu. Ten, jo, výborně. Tak, takže ještě jednou hezký dobrý večer. My jsme si pro vás připravili takové malé překvapení, které se nám poněkud zkomplikovalo, protože tady měla být i akrobatická scénka. Nicméně se změnami posluchárny a tak podobně jsme nakonec zvolili takovou skromnější verzi. A poprosím nyní naší mladou začínající skeptičku, která se letos chtěla zúčastnit, a jmenuje se Anička Kyšová a ráda by nám všem teďka zarecitovala básničku Jantarové korálky od Michaely Kalivodové.
Jantarové korálky, Michaela Kalivodová. Babi, milá babičko, potěš moje srdíčko, nekupuj dnes sobě párky, mě spíš pořiď pěkné dárky. Mám dost peněz v tuto chvíli, co by si spřál, vnoučku milý? Klouček celý upocený, šklep na tváři zarmoucený. Horečku se svíjí, víš, tuhle mi všíjí. Hlavičku tak těžkou mám, k tomu rýmu jako trám. Bráška zase celou noc žval a křičel o pomoc. Klubou se mu zuby mléčné, bolesti má neskutečné. Nelečte nás po staru, kup korálky z jantaru. My, tvoji dva v noci, chceme být za zbuci. Babička je moudrá dáma. Běž do háje s korálkama. Chceš skončit jako oběšenec? Mám ti na hrob nosit věnec? Bratříčkovi schází, chladí dásně, bez diskuzí zcela jasně. Tohle malé kousátko uleví mu zakrátko. Tobě zase koupím roztok, pak ti splane nosní otok. Dobře, babičko má milá, vím, že bys mě nešidila. Korálky už nechci míti, chci tu ještě pár let býti. Děkujeme, bylo to nádherné a předávám slovo panu doktoru Grigerovi. Tak já tady jenom přijdu na chviličku, protože předám slovo našemu pedelovi. Že to devastuje české národní sebevědomí. Jistě jste pochopili, o čem mluvím. Jde o permanentní, naprostou absenci výskytu UFO v Čechách. A naše agentura se rozhodla věc objasnit a zjistit, jak je to možné a kdo za to může. No ale a když o tom tak uvažujeme, nemůžeme si za to tak nějak my sami. Jsme dostatečně vnímaví? Pozorujeme pořádně? Nasloucháme bedlivě? Možná, že se divíte, proč bychom měli naslouchat UFO, že? Protože se tak většinou říká, že UFO se pohybuje naprosto neslyšně. Ale to je nesmysl, to je mýtus. Pochopitelně, když to UFO letí tím vesmírným vakuem, no tak to samozřejmě slyšet nemůže být. Ale když se pohybuje v atmosféře, tak přece jenom, ať má jakýkoliv tvar, nějakým způsobem musí rozrážet ten vzduch a tudíž dělat tlakové změny a to je vlastně vždycky zvuk. Já neříkám, že to musí být vždycky hromový třesk, ale může to být takový jenom ševel. Šepot prostě, ale šepot hvězd, bychom řekli poeticky. Ale nějak to slyšet být musí. A co se týče toho optického pozorování, tam je zase další mýtus.
že totiž to UFO musí být nějak veliké. Ale to je nesmysl, protože to máte jenom z těch amerických filmů, že jo? Ale to UFO je výhodnější, když je malé, protože se jednak leckam svejde, jo? Může se někde odstnout a hlavně důležité je, může se výborně maskovat. Ono potom stačí něco namontovat napříč a něco na záď a najednou to vypadá úplně jinak. Takže i kdybyste to viděli někde parkovat, někde stát, tak si to vůbec nevšimnete. Jo? A to je právě ten vtip. No ale kde u nás teda, oni tady možná někde budou, ale kde? Kde je u nás hledat? Tak ve světě se říká, že se vyskytují tak nejčastěji u pyramid. No jo, ale tady nemáme žádný pyramidy. Potom se vyskytují taky v trojúhelníku, ale kde tady máme nějaký pořádný trojúhelník? Potom se taky říká něco o jezeru Titicaca. Tak jezero máme, pěkný, Máchovo. Ale porybný nic nehlásil a rekreanti taky ne. Tak potom ještě přicházejí, ve světě se tak říká, různé svatyně. Svatyně, ty my máme a pěkný. Takže třeba svatý Vít, že jo. Tam je spousta turistů, je tam hradní stráž, je tam prezidentská kancelář, ale nikdo nic nehlásil. Potom třeba svatý Týnský chrám na Starém městě. Zase spousta turistů, policajtů a dokonce ani mezi vexláky se nic neproslýchá. A ty by to věděl určitě nejdřív. Ale která je vlastně nejdůležitější, nejbytostnější svatyně českého národa? Kde je to ten chrám? Ano, a právě v tom chrámu, v té tvrzi, jsme našli UFO. A nejedno, našli jsme jich 12. A já vám je nyní můžu předvést, abyste je viděli, ale ono to bude trochu složitější. Takže tady vidíte, vlastně nevidíte, protože UFO jsou maskovaná. Musíte se hodně soustředit, abyste to uviděli. Soustředte se. Možná. A už to uvidíte. A teď poletí. Alufolie, blufovat, bufonérie, eufonie, houfovat, houfování, houfovat. Spoluformovat, sufokace, tufový, ufouknout. Vidíte, jak jsou maskovaný? Ano, máme je tady a nemusíme se už před světem pranic stydět. A taky jste je slyšeli, nejen viděli, ale slyšeli a dokonce uvědomili jste se, že když tady letěli, takže letěli rychlostí téměř, supersonickou. No ale my jsme si potom říkali, jak je to teda jinde ve světě. A udělali jsme takovou probírku u jiných národů a jiných zemí. Takže třeba v anglosaských zemích jsme našli jenom Rufus zrzavý. No teda nic moc. Jak je to třeba ve Francii? Tam jsme našli Beaufort a Dufour. Beaufort je vesnice v okrese Verdun, ale hlavně je to ten pán s těmi větry, který si je dokonce systematicky klasifikoval. Dufour a Beaufort, no, zaposlouchejte se do toho šumu. Beaufort, Dufour.
To je dokonalé maskování. Kdo by v tom hledal UFO, že? Jak je to v Itálii? Tak tam jsme našli tyhle ty gufo. Kalous ušatý. Gufo. Kalous ušatý. Vidíte, maskování je poměrně nedbalé. Další, cufolo. Zufolo se čte, to čte. Zufolo, píšťalka. Zufolo, píšťalka. A to poslední, to je neuvěřitelné, to je úplně nemaskované UFO. UFO, zdarma. UFO, zdarma. Až budete v Itálii a uvidíte UFO, tak tam zajděte, třeba něčemu výhodně přijdete. A jak je to v německých zemích? Zufolge, podle. Zufolge, podle. Dem zufolge. Proto. Dem zufolge. Proto. Auf. Auf oktroieren. Vnucovat. Auf oktroieren. Vnucovat. Potom je tam anzufordern. Požadovat. Anzufordern. Požadovat. A tu poslední, to je potřeba vyslovovat velmi opatrně. A sice tak nejlépe trošku jako s předkysem, i když ho nemáte teda, asi takhle. Aufopfern, obětovat. Aufopfern, protože kdybyste to vyslovovali takzvaně plnoritně, asi takhle. Aufopfern, tak můžete šířit i chřipku. A je to ještě, to tam není vidět auto, jak to je možný. Tak, další. Pardon. Ale... A vypadalo to, že my máme vlastně na 12 a tak ve světě jsme viděli maximálně těch 5. Takže to vypadalo, že jsme na světové špičce. Ovšem přetrumfli nás Slováci. Protože prakticky v každé slovenské domácnosti mají kufor. A i viac. Takže holt je to takhle, ale přece jenom v jistých okolnostech jsme na tom lépe. A sice když těch UFO přiletí najednou víc, jako letka, peruť, eskadra a podobně. Čili když přiletí v množném čísle, že? Pak už to nejsou UFO, ale UFA. A my na to máme slovesa doufat, troufat, zoufat, kdežto Slováci můžou jenom doufat, trůfat a zůfat. Taky se objevilo, ještě máme pozoruhodné adjektivum, kufanditní, to je, to se používalo prý ještě kolem roku 1900. A jeho původ spočívá v tom, že je kompaktně dutné a sice vyjadřuje cosi neuvěřitelně úžasného a současně stejnou měrou cosi pochybného a podvodného. No a mně se zdá, že bylo vhodné toto přídavné jméno revitalizovat, protože se kolem nás děje tolik jevů, padá tolik výroků a dělá se tolik výroků, na které tohleto přídavné jméno skvěle pasuje. Takže to je pro takové, pro další eventuální využití. Jistě jste pochopili z toho mého přednesu, že i vy můžete bádat
a nalézat další UFO a nemusíte se kvůli tomu potloukat někde po nocích a můžete je objevovat pohodlí své lenožky. Jak tedy ukončit tuto vpravdě, jak důstojně ukončit tuto vpravdě kufanditní bufonérii? Nejlépe asi tím, že připomeneme, že UFA zde zdávna byla. A to nám dosvědčuje věta, která k nám doléhá z hlubin věků. Mene tekel UFA Rzín. Takže děkuji, že jste vydrželi až do konce. Za rok nashledanou.